Volkswagen. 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 Turan. K tomuhle autu není potřeba vůbec nic říkat. Od roku 2003 do roku 2015, kdy se vyráběla první generace tohohle MPVčka, se vyrobilo na 2 miliony kusů. Obrovský úspěch. Druhá generace, to je právě tohle představené auto, se vyrábí od roku 2015 a používá techniku 7. generace Golfu. Je o 13 cm delší, než byla první generace. A stejně jako ta první, může mít i 7-místné provedení. Tradičně bohatá je nabídka motorů. V případě benzínových to je od 1 litru po 1.8 TSI a o výkonu od 115 do 180 koní. V případě naftových motorů je výběr od 1.6 o 115 koní až po 2 litr o výkonu 190 koní. Stejně tak si můžete vybrat, jestliže chcete manuální převodovku 6-stupňovou anebo 6- či 7-stupňovou automatickou DSG. Jednou z největších předností tohoto Volkswagenu je jeho neuvěřitelně variabilní interiér a samozřejmě, jako vždy, kvalitní materiály, slícování a vůbec zpracování a technologie, na které jsme u Volkswagenu zvyklí. A jestli se chcete trochu odlišovat, pak si zvolte variantu Airline. A jestli nás chcete sledovat, tak nezapomeňte,